Nazdárek lidi, já vás vítám u minuj.cz, já jsem samozřejmě Rupík, kdo jiný. A my teďkon, já se vám mluvím, že takhle krásně oddych, ale možná, jo, dobrý. jedna věc, hned na začátku, přátelé, na začátek. Počkejte, já se ještě podívám, než to řeknu. Sound 7, dáme Sound 11. Já si tomu musím stoupnout. Hurajé! mám svůj počítač zpátky, takže proto ta oslava, proto ta dobrá nálada samozřejmě, jak jinak. No a my se můžeme pustit do toho dnešního hraní, bude to takové dneska trochu kratší, protože já nevím, jestli vám to má cenu vysvětlovat, ale jedu... ne, kam jedu? Ne, počkejte, je ráno a za chvilku jedu do práce. Za přesně 3/4 hodiny mi jede vlak, takže to musím nějak zvládnout. Doufám, že to stihnu, ten je nějaký chlup. A já se chtěl jenom podívat, Home Piston. Tak, tady totiž vytvářím něco dalšího, ale pořádně ještě ani nevím co. Jako tohleto... Jo, já vůbec nevím, jestli dneska mám něco vůbec tvořit. Já si myslím, že dneska bych nic tvořit asi neměl. Protože je to taky po taký dlouhý době, kdy to krásně všechno funguje, jede, hele, touchpad, hele, teďkon touchpadem. No, takže to byl touchpad, takže touchpad taky funguje, což je fajn. A... Tak jo, takže ale takhle, já mám pro vás stejně pár zpráv, který si říct musíme. Na začátek teda ještě, my jsme tady blbli, byl tady, někdo tady byl, zkrátka, a blbli jsme, no a já vůl jsem tamhle takhle, jo pardon, to bych asi, jsem zkrátka chtěl skočit, ukázat, jaký jsem frajer, že jo, já vám to hned ukážu, co jsem jako dělal, že jo, prostě jsem trubka trubovitá, vyčkat, já se jako sundám i tu helmu, protože tu jako nepotřebuju, viď. Jediný, co budu potřebovat, je dát jako home a piston. A je tam home tunnel, tak koukáte, co? Vůbec nevíte, o co jde? Já teda vím, ale tam vás samozřejmě vzít nemůžu. Čekejte. Tak, takhle se transportnem, přesně se transportem takhle na dráhu. Já totiž jsem tady s někým blbnul, tak jsem mu to tady ukazoval, že jo, tohleto a tady, že se dá skočit dolů, protože pod tou lávou, že je jako voda. No a já jsem se vůl trochu netrefil. Hehe, netrefil jsem se do toho jednoho políčka a samozřejmě jsem se tam rozplác. Jo, trefil. Jsem se tam rozplác a tady mi chybí kole, tak to jsem rovnou mohl vzít sebou. Takže, když, jo, musím. Takže jsem o všechno přišel, už po několikátý jsem přišel o ty krumpáče krásný, který jsem měl, protože jsem, jo, jak nemám Optifine, tak je to takové tajemné, so crazy. No a to je tak všechno, víc já vás, dál vás asi nepustím, tady je to takový moc osvětlený. No nic, dejme home, takže jsem přišel o všechny krumpáče a tak, tady mám teda nějaký, jakoby, alespoň ten Fortune. Jo, ale ten je teda zapotřebí opravit. A tak víte co, hele, je prší, takže dáme šláftrn, dáme si, vyspíme, jo, aha, ne, to mám taky na full, fulla, jak říká kolega, aha, teď už to slyším, tak si to musím slumit. A doufám, že, no, na 11 by to mělo být OK. Tak, jo, vezmeme sekérečku. A nějaké jídlo jsem chtěl, každopádně, já jsem tam vlastně uhořil i s tím jídlem, taky dobrý, no. Tyve, jakože fakt, jakože ty stejky a tak? Ano, prosím. Lístek, prosím, nemám, prosím, jak to, prosím, to máte tak? A tady takhle nahoře ještě vypíkáme nějaké materiálky. Tak, tady máme, kaktus. Super, hele, akorát jsem přišel. Protože budeme potřebovat barvivo a budeme potřebovat zelené barvivo, takže proto ho tady vypíkám a barvivo to uskladníme takhle sem, tak
Oh yes. No, ještě tam mám nějakých pár kousků. Jinak vlny mám stále málo, vlna je to nedostatkový zboží. No a tady máme na už trochu naděláno toho vytvrzeného kleje, jílu, který potom budeme používat právě na stavbu, nebo který, čekejte, efficiency 3 a něco jako lepšího. Unbreaking, efficiency 4, unbreaking fortune. To jo. No nic, no, kašlu na to. Protože já si potom chci postavit nějaký ten moderní domeček takovej a na to chci hodně použít ten klej. A obecně i pár nových, nebo ne nových, ale jiných materiálů, než pořád jenom stone, cobblestone, bricky a dřevo. Prostě moderní to trochu uděláme. Přesně tak, takže proto ho tam mám, ale mám ho stále málo, to je. Musím ještě dotěžit, určitě budu muset ještě těžit víc. No, ta sekerečka kope nějak pomalu, se nedá nic dělat. Jo, a teď k těm informacím. Já bych tady zase kecal nesmysly, ale to důležité bych zapomněl. A to nesmím, musím něco zmínit. Tak, protože jsem měl čas samozřejmě na to trochu popřemýšlet, když jsem neměl počítat, že jo, tak. Co vás teď čeká hlavně? Protože máme prázdniny, jsou ve druhé polovině, ve druhé své polovině. Vy teď vlastně někteří se můžete těšit na LP turné, kdy let's playeri, že objedou těch pár českých a slovenských měst a tam se s vámi setkají. Je to akce, která se bude konat teď, nevím, jestli od 14. nebo myslím, tuším, že to bude od 14. Takže už je to celkem za dveřma, protože dneska je pátek a 7. nebo nevím teď. Jo, takže. Nicméně takhle, pro mě to znamená příští týden v sobotu jsem vlastně v Brně, takže tam spolu máme možnost se vidět, ale o tom jsem mluvit nechtěl. Já jsem totiž chtěl mluvit o tom, že chci se trochu polepšit. My jsme spolu hodně málo zažívali v minulosti vlastně číslovkou 2, přesně dva livestreamy. A to bych rád napravil, takže já doufám, že jsem vás s tím teďkom potěšil. Určitě se můžete těšit na nějakou, ne, jakoby nějaký pravidelný třeba příval, ale rozhodně to bude častější, bude livestream. Právě proto teďkon, že je to LP turné, které se do toho tak jako, tak ho musím posunout ten livestream. Chtěl jsem už třeba příští sobotu, ale tak samozřejmě to neudělám, že jo, když jsem v Brně a vy budete taky někde na LP turné, takže to uděláme asi až po turné, bychom potom udělali nějaký livestreamek. No a když budete chtít, tak jsem si tak říkal, zapojil bychom třeba kamerku, když budete chtít, jestli na ně budete chtít koukat po dobu toho livestreamu, bylo by to třeba zajímavé. Když mám na hlavě stejně sluchátka, takže 95% mojí hlavy nejde vidět. Takže takhle. Takže to jsou určitě livestreamy, na ty se můžete těšit. Já se sám na to těším, protože v těch livestreamech toho se je u toho sranda, že jo, to je jasný, protože se jakoby, nebo takhle, máte možnost se mě prostě ptát a já mám možnost zase být jakoby s váma v takovém tom přímém kontaktu, přece jenom je takový přímý kontakt. No, takže to je jedna věc. Druhak, a teďko, na to se takhle tady sedneme, počkejte, takhle si tady jako sedneme a zeptám se, kdo není na Facebooku? Ty, co si teď sedáš, ty vzadu, ty taky nejsi na Facebooku, takže vy všichni, co nejste ještě na Facebooku, máte holt smůlu, no. Nechci říkat, nebo vás tím nutit, abyste si tam určitě udělali konto, nebo, ale pokud to tam máte, tak určitě není špatný třeba dát like na ty moje stránky, abyste věděli, co se tam děje novýho. A proč o tom mluvím? Protože já jsem teď po dobu, nebo v červenci, teď už je vlastně srpen, ježiš, to utíká. Já jsem vlastně, jo, tohle jste taky neviděli. Já jsem v červenci dával takový jakoby indicie na ten Facebook právě, protože se něco připravuje. Něco pro vás připravuju. Hele, jo, takže jste neviděli tu dokončenou pokladnu. Tady je pokladna zavřená a tady máme čau. Tady máme prodavače. Takže tam dáme jabko. Trunk. A dal jsem tam, teda není to dispenser, ale to nakonec jsem tam dal ten dropper. Měli jste pravdu, mě to vůbec nenapadlo, tyjo, kdyby mi tam někdo hodil šípy nebo TNTčko, tak šípy to je mi jedno, ale TNTčko už by mi tak jedno asi nebylo. Takže takhle, no. OK, takže to jsme tady dodělali. Oh.
Ten mají dobrý zvuky. A hodně, hodně dobře láká ty, hodně dobře láká zombíky. I třeba zombíky jako z dalekých, takhle třeba tam, takhle odsud přijde zombík a vy můžete jít u něj a prostě vy ho nezajímáte, protože on jde prostě za tím villagerem. Taky dobrý. Takže to byla jedna věc. Jo, k tomu Facebooku a k tomu, co pro vás připravuju. Já o tom teďko mluvit ještě nebudu, nebo nebudu to prozrazovat samozřejmě, co pro vás připravuju, ale bude to něco, kde za jistých podmínek, určitých okolností, takhle, si se mnou budete moct zahrát. Není to tak, že otevřu server pro všechny a wow, haleluja, shodíme internet a hosting a prostě ne. V žádném případě to takhle není. Bude to jenom pro vždycky vybraný lidi. Ti vybraný lidi, řekněme, budou čtyři. Budou mít možnost jakoby hrát tam, kde já, po dobu jednoho měsíce. A pak se to zase bude a bude se to střídat po tom měsíci. Jo? Takže takhle, to jenom abych vás navnadil. Nicméně, zase teď to některý třeba zklamu. Určitě tam je podmínkou originální Minecraft, což nemusím asi připomínat, to znamená mít hru, chtít si se mnou zahrát a mít tu hru originální, pak je to, co připravuju hlavně pro vás. No ale víc já k tomu neřeknu, víc já k tomu neřeknu, protože teď teprve jakoby ladím všechny ty detaily, nebo můžu jenom tak prozradit, řeknu, přemýšlel jsem nad tím, jak prostě udělat Minecraft jako tržní, nebo jak zavést tržní systémy v Minecraftu, takže o tom to bude. Tak, 14 saplingů, tak je tady pěkně vysadíme. O tom to bude, no. Ty jo. Budu to dělat na serveru z jednoho prostého důvodu, protože tam budu potřebovat, nebo si tam dám nějaké pluginy. A protože ty to hodně, hodně jakoby ulehčí to, co chci udělat. Protože kdybych to měl dělat opravdu jenom za pomocí nějakých přístrojů z modů, tak to bych si dal, jo. To bych si dal. Ale teď ještě mě napadá, že my, když takhle jsme spolu ve videu, tak můžeme udělat část té dráhy. To, co vlastně. Ty, já nemám normální jídlo. Nemám, já jsem o to přišel. Se vezmu tu mrkev. Mrkev, jo. Tak, ale a kdy se to spustí, to já vám ale neřeknu. Je to pořád takový, jakoby na papíře je to. Kolik je? 55. No, tak to za chvilku budeme končit, jo. To byl takový kratší díl, prostě krátkej, no. Zatím je to jakoby na papíře, ve Wordu pořád dávám dohromady ty podmínky a co a jak a musím u toho hodně přemýšlet a jako samozřejmě čas zase, že jo, co si budeme povídat. No, ale tak nějak takový ten základ mám a ten zbytek, základ toho projektu mám a ten zbytek prostě se bude hodně jakoby doupřesňovat v průběhu hraní. To je jedna věc. A hlavně podstatným vlivem, podstatný vliv na to, jak se ta hra bude vyvíjet, nebo jak já budu hrát a za jakých podmínek to budu hrát, tak hodně, hodně, hodně do toho budete mluvit vy. A myslím, že to takhle snad stačí, takhle řečeno, protože už naznačeno. Já si myslím, že to takhle stačí, no, takhle naznačeno. Tak. No, máte se, já doufám, že se máte na co těšit. Já sám se na to hrozně moc těším, teda. To musím říct. Sám se na to hrozně těším. Tak. No, jo, je to dobrý. Více samozřejmě dozvíte pod tom, asi na fejsíčku, na Facebooku, ti, kteří tam jsou. Na Facebooku, přemýšlím teďko. Ještě pojedem vejš. A potom, pro ty účely ještě, teď nevím, protože já potřebuju mít někde nějakou stránku.
nějakou stránku, na který jakoby budou probíhat různé novinky z toho hraní a připomínky a tak dál od vás. A nevím, jestli to mám udělat na Rupíkovi, ale jiný jakoby jiný úložiště, nebo jak to říct, mě aktuálně moc nenapadá. Takže jak to uděláme? Jiný úložiště, kde to udělat, nevím, no. Jako na Facebooku není jak to udělat, to už jsem to zkoumal. Tam opravdu není jak. Já bych potřeboval, no to není jak, no, prostě. Takže uvidíme, no. Pro ty účely teda asi použijeme, asi využiju zatím Roupíka, moje stránky, kde teda aktuálně teďkon jakoby je aktivita víceméně nulová. Tam teda se omlouvám, jestli to někdo sleduje, tak jsem samozřejmě rád, že jo, já vždycky dávám do popisku videa, dávám odkaz na ty stránky na www.roupik.cz. Tak, a teď můžeme sjet, teď se jdeme zase dolů. Nebo jaková bláznovina. Jasný. No prostě horská dráha klasika, no. Takhle jsem koukal, že když jsem si googlil horskou dráhu, tak většinou jsem prostě vygooglil jenom tohleto. Takže to tady uděláme, no. No. No a samozřejmě ten to hraní, ale to já teď víc taky neprozradím, protože to se musím ještě domluvit s nosíkem. A, nebo jo. Jestli prozradit, neprozradit. Přemýšlel jsem, že zkrátka potom se mnou si tady na tom místě, kde budu hrát, budou moct zahrát i ti, kteří se nějakým způsobem budou vybráni v New Community. Jo, takže zase další taková, ne jako inspirace, ale taková pobídka prostě, jak se vám přiblížit, jak vyjít trochu vstříc, přece jenom jak vám být blíž, no. Jak vám být blíž, když neustále ta videa sledujete, tak to si zasloužíte. No a máme 59, tyjo, to znamená, že mi to jede přesně za 27 minut. Že mi to jede přesně za 27 minut. Hele, jako já moc na horský dráhy nechodím, jo, protože mě, když jsem byl malý, tak se mi na ní udělalo pěkně zle. Ty jo, a to byla taková malinká, to jsme byli na Matějský v Praze. Takže počkej. Jo, jasný, tak to půjde. Tady to může jít ještě níž, klidně. To bylo na Matějský v Praze. To jsem byl malý, ale nebo bylo mi, nevím, kolik mi mohlo být, no, tak fakt nevím. Ty jo, malý rupík prostě, no. Těch 10, ty jo, nevím, byl jsem s rodičem tenkrát. No a tam byla taková malá pidi, ty horská dráha. Já si přesně pamatuju, přesně si pamatuju, jak to jelo, prostě jaký to mělo zákruty, ale tam nahoře. Hele, to vás takhle vyvezlo, že jo, řetězem to vytáhlo ten vozejk, takhle, tu, pomalu. Pak tam byla taková zatáčka, takhle se zatočilo a jelo se dolů. A přesně v tomhle tom teďko jak jdu, jak se jelo dolů, tak to mám normálně před očima. A ne, že by mi bylo zlé, ale já nemám meč, ale pane, takže počkej, počkej, počkej vteřinku. Jo. No a to bylo hrozný. Já jsem se navíc sunul, že jo, do toho vozejku, protože jsme seděli, nevím, jestli jsme seděli v prvním, tak jsem se sunul dolů, teď mě jsem v tom skoro nedržel, jo, v tom vozejku. Tak teď jsem tam křičel, že jo, jakože co se děje, tohleto, teď táta vysmátej vedle, že jo, na sedačce, dobrý. No a ty, no vůbec, vůbec, od té doby jsem prostě na horský dráze nebyl. Furt si tak jako říkám, hele, tak jsem starší, tak třeba bych to jako zvládnul líp než předtím, ale nevím, nechci to nějak riskovat prostě. Hele, tady máme nějaký meč takovej, tak dobrý. Nechci to nějak riskovat, no, takže proto jako nevím moc to, jedině z obrázků, že se podívám, jak vypadají horský dráhy, to se teda asi budu muset podívat. Jo, ale takhle je to takový divný. Takový opravdu divný. No ne, počkej, ono to bude mít vzpěry, že to bude mít podpěry. To bude mít podpěry, bude to mít jakože ten, jak se to jmenuje, fence, jo, jako zábradlí, že jo, takhle to tady pojede pěkně, ty, výhled, jo, výhled, jasně, super, výhled dobrý, tady, OK. No a tady se to zlomí a pojede to dolů. Šš, možná sem zapojíme zase nějakou vlnu, tak určitě. Tak určitě, tak už chybí jenom to štěstíčko. Zapojíme určitě nějakou vlnu do toho, aby to bylo trochu barevné. Já mám rád barvičky. Já jsem si nevzal lopatu, já jsem taky vů.
Vůbec nevím, proč jsem si nevzal lopatu. Tak já to tady takhle vykopu, jenom trošičku. Takže ty novinky, já myslím, že jsem snad naznačil, řekl, prozradil snad asi všechno, co jsem mohl a co jsem chtěl. Ty livestreamy, o těch jsem mluvil, o tom, co se připravuje teď pro vás, o tom jsem taky mluvil. Jo, že budeme samozřejmě teď už zase točit častěji, že budou častější videa, tak to je snad jasný. Teď, když už víte, že počítač máme, takže už to zase bude jako při starým, dejme tomu. Můžu to udělat takhle? Ne, nemůžu to udělat takhle. To by byl průšvih, kdybych to takhle udělal, že bych to pak musel celý předělat. Tak, takhle. Jo, ale tebe už ne. Takže to jsme jaký řekli. Musím si to ještě dát rychle takhle. Měl jsem si to napsat, no. No, jinak jsem vám chtěl poděkovat teda, samozřejmě, že jsme stále spolu. Vy, já a vy. jo, čeká teď na vás ještě, to musím ale sestříhat a dodělat to. Jsem tlačený neustále, abych už na to vlítnul a dodělal to. A to je tutoriál na jak opravit záchod. To byl tutoriál na téma jak opravit záchod. Ptal jsem se na Facebooku, jestli byste chtěli vidět tutoriál takovej. Psali jste, že jo, že určitě. Tak mám to natočený, už to jenom musím sestříhat, dát to do nějaký podoby koukatelný. Takže na to se taky můžete těšit. Někdy, nevím, v blízký době, dejme tomu. No, to je snad asi všechno, co bych řekl pro dnešek. Taková odpočívárna je to dneska. Jo, a děkuji ještě na Facebooku jednomu za komentář, fakt to bylo super. Moc si toho vážím. Ptal jsem se totiž vás, jako co mám na těch videích zlepšit. Protože já si, ty já nemám krumpáč. Já si furt říkám, že prostě vždycky je co zlepšovat, že jo, to jako ne, že ne. Prostě vždycky je co zlepšovat. Víte co, já totiž, no ne, já o tom mluvit jako nebudu. A někdo mi tam napsal, že jako zlepšovat není jako co, nebo dobře, jako pořád je co, že jo, to si to říkám já. Ale psal prostě, hele, stav jak, nebo dělej to, co prostě v těch videích chceš dělat. Ne, horská dráha ti někam neuteče, což je pravda. Takže prostě stav to, co. O, tak tady to bude úplně epojednický, nebo epický. Já jsem chtěl říct, epickoidní. O, tady to bude nádherný. A říkal prostě stav, co prostě chceš stavět, ta horská dráha ti někam neuteče, nemusíš se prostě pořád nutit do toho stavět horskou dráhu, což je pravda, takže já ti za tohle děkuju, bylo to taky povzbuzující prostě pro mě. OK, nebudeme to dneska protahovat, já už to dneska ukončím. Nějaký základy jsme zase tady položili tomu budoucímu. Ty, když takhle sem tady chodím, tak vidím, že toho chybí opravdu ještě hodně. Jenom tady oblízat prostě ty hory tím dřevem a potom těma kolem a těch kolejí, o můj ty bože. Jo, škoda, že už mám položený koleje na tamhle tu horu, tam na tu horu, že už nahoru mám položený koleje, že to teďko nesečtu. A no nic, hele přátelé, mějte se moc krásně, já vám děkuju za shlédnutí tohohle dílu, děkuju, že jste prostě se mnou. Hele, tačpe, tu, hura je! A mějte se moc krásně, ahoj!